Tak, Wolfe, já si na tebe dám watch game a budu tě sledovat. Okay, Budu mít profesionální wallhack. He is watching my broadcast. Ty se loaduješ prej teďka? Tak, to bude dobrý, to bude fungovat tohle. Au, kurva, počkej, já tady loaduju ten, Bartoš, já tady loaduju hack. Jo. To je úžasný tohle z toho. Ale hovna, nic nevidím ani. Ty seš u kontejneru teďka. Ale blbost. Není, on už je tam dead, jo. Ne, ticho, au. Je v kontejneru, strajku. Dobře, tak to je možná trošku opožděný, no. No, takže to není až taky ideální. Možná, že to není úplně úžasný. Aspoň ale ty jsi viděl, jak šel dolů. Mm-hmm. Počkej, Martošu, já tady špohu Wolfa. No tak na výšku, tohle je hovno, to je moc opožděný. Wolf po něm teďka střílí, vole. Já jsem měl teprve, jak se lezel do kontejneru. A ty vole, mě to ukazí, že prý Wolf se do kontejneru. Pum, Wolf tě právě zabil, what the fuck? Return to Castle Wolfenstein. To byla dobrá hra, pán. To je taková kupa sraček. Je, ho zabiju. On ví, jak mě... Žil Wolf 3D, vole. Jo, už to bylo. Já si pamatuju, jak všetci vole hráli, já jsem mačkal jako kombinací kóra, abych měl největší cash, víš co, my jsme závodili v informatice, kdo nahrál nejvíc kóre, no ve 3Dčku, ne? A teďka já jsem mačkal, aby mě to dávalo cash, ne, a všetci, ty vogo, dobré, no ty vogo, tak mohl bys nám poradit taky ten cheat. Říkám, to jsem byl odhalen, vole, Strajku, měli... Strajku, půjč mi toho aimbota. Jau. Ale jak parmena. Taky bys nemusel dělat, jako to je sporty. Mena, prosím tě, za chvilku to máš v Evropě, ty voko, tak proč si nezvíkat už teď. Martošu! No, uzavřeme alianci. Severoatlantickou. To co je pro boha? To co být, more, dík? Kurva! Pojď sem ty, vrať se! Marty, co ty solidaritu... Vrať se okamžitě vlez do toho laseru. Marty, ty solidaritu super chlíky přijímáš? Jo, ani ne, ale mám rád kebab. Jo, přesně. To je kompromis. Jak si pamatuju, jak Marty byl poprvé na kebabu a jeho facebookový, vole, ten příspěvek. Ty vole, jestli nikdy umřu, tak nehoďte na rakev kebab, děkuji. Jo. Čekaj, chtěl bych, vole, chtěl bych to... Martoši, ty divko! Chtěl bych na pořbu zahrát, vole, soundtrack, vole, ze Super Mario. Tu ano, ale pochop to, že prostě strajk, ne, já budu čekat se tím, tam jsou Turci, vole, já tam nepůjdu, vole. Říkám, ano, já jsem prirasista, xenofob a strajk, ne, tam nepůjdu. Ale říkám, ale žrat to bude, no jo, že? Tak ale víš, že strajk je takový přerostlý dítě. Ano, z morálních důvodů mu nemohli prodat v Army Shopu, vole, kuku, italskou vlajku, ano, živíš se tomu. Dojde tam, vole, pane starejku, z morálních důvodů vám to nemůžem prodat, vod, došel jsem já, vole, prosím vás, prodáte mi to, toho retarda venku vůbec neznám, jo, v pohodě, bum, prodali mě tam. Pak jsme si vzali, vole, kuklu, pistol a šli jsme vyloupit jeho vlastní obchod, vole, to je payday days, vole, vole, mise Brno. Wolfe, víš, co je song dne? No. Holy fucking jo. Shit, it's a dinosaur, holy mother... Jesus Christ, what the ty logo, fuck? Ty nedělej to tady, prosím tě, ten černošský kostel, furt zpívají o pánu Bohu, ty logo. To je muzikál, ty retarde. Ale já vím, že oni mají taky muzikál, a pak tam dojde Borez a řekne jo, end of the party, bitch, a vystřílá. Jo, bitch, kurva. Ne, kurvy tam nemáme. Martošu, ty jsi mě zradil. Solidaritu s kurvami nepřijímám, vole. Ne, nerozmačkáj, no, prosím. Velká kurva. Já vím, já jsem hrozně úplatný. Rozmačkala. Já bych nemohl dělat politika, vole. Pane Obamo, prosadíte zákon, vole, tady zvyšující strajkovi, vole, přes časy. Samozřejmě, vole, dejte mě tři skiny do CS-ka. To je John Ohama. John Ohaňma. John Nehanba, vole. Jdeš do prdele! Fuck you, já přežiju! Ne, mě nedostane ty živého. No tak to. Já to stihnul! Někdo někde glitchoval, tyjo? Já jsem to stihnul přes celou mapu, já jsem si to zasloužil, víš ty. Hňupe nepracující. Jdi stalker ka mně, i to zaslužuješ. Marty, pojď na obušky. Pojď na obušky. On je zastřelí, on je zabije, obuškom, zabije mě a vyta si obušek. Respawn, mena, tady se na řadě ty prej, vole, tady je taky gang rape. Wolfe, hashtag fuck you. Kdo tady dával židli do těch dveří, aby to zabuklo? Co to je, já jsem nějaký jako aimlock tady, vole, na mě už máte všetci, nebo co, piče? Ty potřebuješ aimlock do CSka, třeba by ti to aspoň trošku pak šlo. Však jsou, vole, Silver 3 Master, co chceš, jako? Chceš, no, to je ten problém.
Ježíš, to není problém. Nediskriminuj Silvery, já jsem jak imigrant. Je to tam, tyjo. Je to tam, no. Rebel. To je takový ten home run. Myslíš humor, jo? Ne, myslím home run, ty vypapanče. Jak jsi to přežil, bram? Kolik máš hledu, Marty? Pič! Víc než ty. Víc než já, no. Já ho troším direct. Hidon to přežije, jo. Chona hackuje. Marty, vypni ten Buddha mod, jo. Gurmoda, oma. Ano, impuls to jedna, ale... Nebuď impulzivní. Marty, kde jsi tady vzal revolver? Však tady v té mapě není. Aha, je počkej. Jo, vole. To je gravity z toho, vole. Jo, no, takže tu jsi gravity gun, to tady nikdo nemá. Víš co, načteš taky ten modrý, že budeš trhávat jenom ty čela prostě. Bych bolfa vyhodil z mapy. Odkud? Piča výpkař, vole, abandon, rage, creed, vortekick, jména uhni. Tak Marto, že náš designovaný sniper. Designated sniper support in your area. No, buďme rádi, že v CSku není bazooka, vole. No, jachu, ale to byl, to se jmenovalo RPG. Jatka ten server a tam bylo za 10 000 si mohl koupit bazooku, co zabila se. No, to vím, no to bylo na 1.6, ne? Jo, piče, já vylezám po žebříku, shotgun. Ty děvko! Já jsem hodně hrával ty zombie mody, ty byly super, tě. Přesně, jména uhni, já zabím to za tebou, double kill. Děkuju! Jména, ty jsi do toho vyhla. Vy konspirátoři. My jsme konspirační teorie. Konspirační teorie, vítežské párečky, Jména, norimberské párečky a Elvis jezdí v tom v Orient Expressu, halal. Ano. A kebab tam removinguje. Proč mají všichni raketomet? Já nemám. Co to je kurva za sračky tohle? Pění do celu. Pište do prdele. Go hard or go home. Piče. A sr si Matoši. Screw you, man. Kde seš? Proč se tady lítá všechno kolem mě, tady jsou, já tady mám duchy! Hovna everywhere. Wolfe, zavolej ty bořiče mýtů, nebo kdo se stará o duchy. Dobře, Urgonako, ghost, bořiče mýtů, ne mýtů, boosteru, doli bastery, vole, prostě, budem bustingovat doli baster. Budu bustingovat tvůj face. No, to už dělal Illy, prosím, že to je v pohodě. Dobře, měl by víc. Mena, I'm defusing the bomb. Who is this? No! Chlupatý to zmákli. Chlupatý to, no Ilie. Myslíš, že by šli importovat ty zvuky do Go? Ten jo, český dubbing CSK? Jo, proč by to nešlo, vole, jako dostaneš... Já nemyslím, to čekuje, víš co? Jo, všechny faily, dostaneš pak pan. No kurva, tak to mě k hovnu. Víš co, můžeš řekovat pomocí zvuku, že by tam třeba výstřel z něho vole tisíckrát vlasitě, takže bys věděl, kde je. Pokaždý si ten soubor přehraju manuálně na PCčku. To je proč prohrávám. Solidaritu z granáty přijímám. Já jsem granátomet, dívej se, to mě nezabije mě, já jsem úplně Ridiculous. Myslíš, že Oculus Rift? Oculus Rift. Pena. Horka v záchodu. Marty, ahoj, jak se máš? What the fuck? Marty, chytej deska. Otáhli doing. Sorry bro, já jsem ti rozbil o hlavu desku. Omlouvám se, Marty, už to nikdo nedal. Zvednu ten kontejner, vole. Pozvu tě na panáka, potom it's OK. Mohl bys to pak dát konečně někdy fakt se mnou se Starekem oslavit. Mena, když máš to volno, ty? Nemá, nikdy. Ale já bych až do smrti bude makat. A kdy Mena dojde, že mám teďka za 2 dny už dovolenou? Za 3 dny. Jsem to až prosím ti, on sám neví, necho chudáka. No, kdy? To soboty. Bla, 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 bla. Počkej, teď, ale já myslím pak jako dovolenku máš, jak říkal, že máš pak fraj, ne? V srpnu. V srpnu. Maru kidding, má v červenci teďka. No, a půjdeš mě teďka nějaké volno jako někdy? Samozřejmě 4 dny, tyjo, po sobě. No tak good, kdy? Oddělám 3 směny, tyjo, neděle, pondělí, úterý, středa, pak čtvrtek, pátek, sobota, neděle, vole. Perfektní, tak dojdem na kebab, ožerem se tady s Martošem, poblijte mě všechno vybavení tady, já vás ideální, pak zapíšku a... Doufám, že ti někdo poblije obličej. Let's have a party, tyjo. To už jsem měl taky plavoučku. Jo. Super. Můžeš zvracet kam chceš, bude. Já ti pobluju plavoučku, vole. Lerze, v já tě vidím, Marty, ocer. Marty, ocer. To není Marty. Jsi, vole. To je vafle. Já jenom jsem se dívil, že takový blbec bral tu kusy do ruky. Ježiši Kriste, směruj se na mnou duší. A už jsem v tom až po uši. Ano, děkuji. No děkuji. Ty zbabil še... Děkuješ moc předčasně. To byl rozkaz. Ten raketomet není špatný, člověče. To byl rozkaz. Kdo jste vy, že si tady fapujete nad mým oleandrem?
Holy co to vůbec znamená? Co? Martoš už taky. Co? My jsme hráli dneska CSko, tak jsem furt jel dokola. Holy fucking shit, it's a dinosaur. Jesus Christ, what no ty voko, víš, co byste měl udělat? Nahrát jednu krátkou epizodu, vole, to Dino D-Day, vole, a pustit do toho pozadí ten song, ale nevíš co, jenom ten moment, si moment vlastně. Prostě, hráli bychom, vole, prostě, víš co, ten nějaký mod za ty Amiky a teďka se tam ten Tyrannosaurus Rex a teďka by se tam prostě došel ta obrazovka a teďka jenom ten song, ty vole. Tyrannosaurus Kex. Tyrannosaurus X. Jo, menažek. Ach jo, jména, umře raz. Holy fucking shit, nechni jsou mrtví. Ano, on ještě řekne, že glitchu, včera vole hraje za Amiky proti Němcům. Dostaneš bugban, kurva! Ano, kurvi, ne, to ne. To jsou Němci, já si pamatuju jména, jsem zapl hru, vole, Battlefield 3. You have been disconnected, sorry, players from Czech Republic are not allowed, říkám, what? Říkáš, že já jsem z Moravy, ty pičo. To je to samý. Vy jenom jste skurvená banda hipstrů a rádi předstíráte, že není, ale v hloubi duši všichni víte, že je. Ano, v hloubi duši, vole, všichni víme, že jsme, vole, prostě Moraváci. Právě jsem nechtěně nazval všechny Moraváky hipstrama. Jo, no, ty vole, teďka si sposadal... Já jsem to myslel jenom na vás, ale na vás minus 10 tisíců, minus 10 tisíců subscriberů, vole, jenom na vás tři jsem to myslel, ale hned mě bylo jasný, jak to vyznělo. Prdele, však, jsem se zase zakopal do díry. Ach, jo. Hipstři jsou, vole, jsem si to zase zavařil. Jo, teďka je prý normálně v Německu nová moda, že jsou tam nějací neonacističtí hipstři, tak jim, vole, média říkají nipstři, vole. Fakt. Že by jim měli říkat, skurvený idioti. No a tak se jim říká, oni, tam bylo článek a tam říkali, že každému člověku, který je bez mozku, říkám nácek, ať už je nácek nebo ne. Vystihuje to úplně nevím. Vidíš ty pro taktiky, vidíš to, to je next level, ne! To je next level, tyjo. Hovno. Chytej. Holy fucking shit. Ne to míčku, prosím, ne, házej po mě tvými hovny. Ježiši, pojď milosti. Zabij wolfa! Ne, au. Kurva! Martošu. Tady je náš hrta se vysráčí. Slabý, nebo co to je za sračku, vole? Johnny English. Tudududu. Ta nevítka. Ta základně. To nepoužívej, Martošu. Tak obušek házet nemůžu, že jo? Ne, ty můžeš, já si pomůžu tak pomůžu. Vy máš, že jsem gejčko. My jsme hrali s borcem na Silvestra, on po mě hodil metky ten, vole, Gravity Gunem, říkám to ždík, vole, no. Jsem tři hrát, on mě vyhloval, jsem ještě pak zabil. To jsou ty moment dětství, ano, děkuji. Mena, pojď, odrazíme tu sovětskou ba... Pojď, asi ještě pod nohy hodin granát, vednu Gravity Gunem lavíčku a vybuchnu, vole, no jsi jako kot. Neodpovídejte, děkuji. Seš. Ach jo. Řekl jména můj, prosím tě, nepokládej tu minu. Prosím tě, nefapuj. Přesně. Svoji pejchu já jen rád hrál. Strajku, já ti něco ukážu, jo, ty normálně posereš. Vidíš ty pro level strategie a taktiky? Jména, prosím tě. Doufám, že nemáš granáty. Ne, bejte. Já se teď... Ne. Jména, mám krabice, nebojím si po... O, kurva. Tam, vole. Au. Já si vyzbrojím a pak přes čtyři hlavně a ten kopec běhne do miny, ani ta hra kill nedá, protože lol, vole, zabil se tady surfacem. Ne! A pojď to míčku. Pojď to míčku na obušky. Jak to bylo v Mafii 2? A teď vás budu všecky jebat do prdele obuškem, dokud se nebudete, vole, chovat normálně. To by měl někdo dělat tobě, třeba by se schoval normálně jednou. Teď si přesně říct tady toto. Granáty! Intekong. Intekong. Payback time, jo. Ano, it's payback time, dobře, splatit dluhy, jména. Now it's covered killing time. Vole, kdybyste tady jako splatili 6 dluhy, piče, ale nemilionář, vole, ocho. Přesně, abych chtěl vrátit peníze za oběd, vole. Sestřenka, vole, přes 50 litrů, i zbůh. Já myslím, jiné podstatnější dluhy. Třeba? No, tady těch něčeho tak si musel poučit, jako, aby si mohl koupit autoblou, že jo? Těch milion lidí, co si jim půjčil třeba 50 korun, jako takové lol, však ať to pak vrátím, vole. Ty sračko. Nebo třeba stradu jde, šéfe, mohl bych na přesčas, jasné, vole, boom a napálím mu 10 dalších, vole. Já jdu, Marty, jo, čau. Šéfe, potřebuju volno, jasné, prosím tě, ježiš, jména, mohl bys to jít. To je možná, vole. Nebo oni si pamatuju, starý dostal dovolenou, piča jo, konečně dovolená, boom, druhý den. Jména, musí mi napřed čas, vole, sorry. Říkám, očak máš dovolenou, odvoláno. Říkám, to je work aspoň, vole. To vidíš jo, prostě... Jak to, že ses ještě netrafil, kurva! Ticho, Tome! Ty vole, takové věci už jsem slyšel několikrát, děkuji. Jak to, že...
Ty vole, solidaritu s aimem nepřijímám, vole, umři. Kdo chce dostat cihlou přes držku? Oši, nebudeš mi to tomu věřit, ale já jsem dostal cihlou přes držku jako děcko. My jsme tomu věřím, Wolfe. My jsme po sobě házeli cihlama, nevím, proč nás nenapadlo nic lepšího. Já jsem dostal jednou do hlavy. To mnohý vysvětluje, věřil bys? Od kterou bys si tak vydrbaný? Ne, já jsem normálně vydrbaný, ale tohle byl ještě extrém potom. A proč? Za co? To máš za to, že jsi debilní, vole. To mi se jako pomůže. Já, úplně střílí a říkám, že jsou debilní, to je něco. Když jsi debilní? Debilní keci, au, debile, au. Cihla. What? Shooter. To není shooter, to je Dusty z cihla. What? Fuck this shit, vole, ne? Abando. Já jsem měl zrovna lag, vole. Jako, to je fakt moje štěstí, já chytnu granát do ruky. Zalaguje se mě hra, vole. Teď mě zajímá, jestli mě to dostal 72 panen, vole, jako opravdu. Za tohle určitě, 72 jo. Battle Scan skinu. No, no, vole. Vole, fakt. A to, že na mě nemáš, já mám Riot Shield. Já nestěhám půjčat to Allahu Akbar, jako tady. Na mě nemůžeš, Martošu. Ty máš štít, Tomíčku? Ocer, ocer. Martošu, já se za tebe schovám, jo, budeš můj živý štít. Když ty půjdu do prdele. Ty čo, ho dostal. Ach jo, oni střelí dozadu, vole. What the fucking is this shit? What the fucking is this shit? Is this a fucking? No, it's Chuck Testa. What? To je buzme. Oj, a dva sepe, dva třetí do toho fapuje, vole. Pojďte vy, buziny. Děkuji, otázka je, který do toho fapuje a který tady střílí. Ty otázka je, co střílí taky, že jo, v tomhle kontextu. Bum. Ježíš, další, a zas fakt jeden střílá, druhého zabiju, třetí. To je, vole, nějaký King of the Ridge, vole, tady. King of the Borealis. Borealis. Hello, my name is Gordon Freeman, I'm going to cook meth today. Hello, my name is Borealis. So, step one, we take meth. Martušu, máš větší problémy, než jsem já. This is God. Jo, ty vogoši, četli jste ten článek, normálně v Brazílii je droga, kterou na tebe jenom fouknou, jo? Nope, já neumím číst. Ty neomdlíš a normálně ztratíš kompletně svoji vůli, takže třeba chlapovi to fukli do ksichtu a normálně prostě si s tím svědomím, prostě řeknu, vyber si z bankovního konta veškeré peníze. On je vybral. A teď je mě dej. Všecko předal, bum, lus, kdo dvou hodin si nic nepamatoval, vole. Říkám, dobré. What's so funny, it is good. To bys musel vidět. Čeká se podívám na YouTube. Oh, u toho bys musel bejt. Holy fucking shit, mám tu vozíček. It's a dinosaur, Jesus Christ, what the fuck. Dám si Ace, pojď ty buzno, vole. Ace. Ne. Ano, a ten mu fapuje do zadta. On po mně střílá loďů, vole. Střílá loďů. Jak se střílá loďů, tell me. Já nevím. Martoš má štít. Jak se to někdo kajak? Já budu tvůj štít. A já tvoje sekera. A já tvůj luk. A já tvůj Martošek. To zní teplouzky. Jo prdele, má. Úplně si mě zblbnul. Jo prdele, úplně si mě zmát. Pum. Ty vole. Takový kukin. Ty pičo. Ne, nezavírej se, brane. A tak byl rozdrcen na padrč, řekl jména a střelil se. Ticho, nebuď rasista vůči mně. Neutlačuj kompajin. Chceš? Já vás nenávidím všechny stejně. Jo, nechci. A on zapomněl Force Respawn, haha. Martošu! Já vidím skrz zeď. Tady pokládá mini teďka v tom mukru vidím. Jop. Jsme oba mrtvý, víš tohle. Jsme oba mrtvý, Martošu! Odsoudil se jak na hubě! On tebe zabil ještě předtím, takže on tě neodsudil k záhubě. Mena se zglitchoval, ty jo. Aha, máš to horší, Martošu. Ne, mena, já jsem se akorát nerespawnul, já jsem čurák. On nedal for respawn, víš? Respawn. Kurva. Že já jsem piča, něco říkám, vole, tady. Au. Mena, víš, jak se jmenuje ten Asaultovský, kombajnovský, vole, ten gun, to je mena vzor 950... To je vzor Wolf Retard. Ne, já si čtu kokotiny na pušce. Stoupnu do miny, vole. Já vidím, řekl slepý a šlápl do hovna. No, a už neviděl jsi, jo. Já umím šetřit peníze, řekl Wolf a koupil knife.
Ale dal jsem opak menový. A pak prsten, jo. Předtím jsem koupil prsten typu, on je doslova pan prsten ve strajku. Ale zase se strajkem musíme říct, že já jsem mu knife dal ještě, já jsem mu dal bajonet, vole, reálný, vole, předtím, než to bylo vůbec cool v CS. Já bych ti dal taky bajonet, zabudnul bych ti ho normálně do hrdla. A on byl nabroušený. Taky vozím v kasli. Ty, já myslím, že když ti někdo bodá už do hrdla, tak moc nezáleží na tom, jestli je nabroušený nebo ne. Ale záleží to, které. Já myslím, že jsi úplně stejně. No, v prdeli tak nevím, ne. Ty máš hrdle v prdeli, takže to strajku pocem, strajku pocem. Kde seš? Ocer. Vidíš to, my si proházíme normální, vole, hlášky tady. Já říkám ocer, on říká kurňa hore, dole, vole. Já říkám holy fucking it's a dinosaur. Jesus fuck. Ježiš, to mi už je nakazilo, teda to mi nakazilo všecky tady národnosti. Já už to nemám ani říkat, tak jsem to řekl moc krát. Granáta, au. Holy fucking shit, it's a maratošek, Jesus Christ, what the fuck. Je to nějaký time limit? Yep. It's good. It's good. MP time limit věčnost. Mm-hmm. Greetings, stalker. Greetings, stalker. První tvůj task, použij medkit, task 2, zabij se. Strajku, víš, že GSCčko je back in action? What? Mm-hmm. GSCčko, takový ty lidi, co udělali Stalkera, takovou tu hru, kterou si možná někdy hrál. No a co s nima? No, jsou back in action. Co, what? Back in action, dali se dokupy, dělej video, jo, hry, ty no, tupče, kurva. Jo, já jsem nerozuměl, protože ten letadlo vrů tady mele, hovna. Ty pičo, vole. Ty synu, ty. Ty ole, Andre. Ty pičo. Oleandro. Kde jste všichni? Já se na to vyseru. Wolfe, zní to jako... Já nevím, proč se pokoušíš, když víš, že to skoro není prakticky tomu rozumět. Čeho to jde, ty vole? To má být jenom spam. Wolfen, nebuď jako kurva ruský děcka v TF-ku. Čuka, blíjač, drop me the gift, I will give you a big deal for free. What, to mi proč umře? Já nevím, já vždycky projdu 20 km po tou zasranou minulosti, mě to sračka zabije do prdele. Jo, ono to stejně zabije, to je všiťácká hra, neměl bychom to už hrávat vůbec. Anže teďka mě někdo infiltruje můj bunkr. Erst nicht in den Bunkern lagen. Ne. To je buzna, oni to hodí k RPGčku a Wolf si proto ještě přijde pro ten granáda. Protože nemáš trpé, myslíš? Přesně. I have no patience with covers. Yuri, my friend, my ally, my betrayer. Get up, Private Ellen. Rangers lead the way. Martošu, pojď sem. Au, no, Martošu, pojď sem, já jsem ti dal lékarničku. On mě zabije. Jako fakt? Ano, já jsem ti ji přines. Sorry. Já jsem myslel, že to bude dár našeho přátelství. To je solidarita, ano, to mix přijímá solidaritu. Já mám štít, Marty. Kurva, to bude bolet, kurva, ne, kurva. Já už se polám nějaký. Kurva. Ne, kurva. Kurva. Pojišťovna, Tomík, kdo potřebuje vyléčit? Ne, bitte schön, fuck me twice, do prd. Děkujeme, no, love you too. Wolfe, chceš medkit? Jo, díky, vezmu si. Nachytej. What? Oh, nice, díky. Jo, on po mně fapuje do... Vole, je medkit, dík. On se hodil. Pána, a teď mám full HP. Potřebuje někdo pro kamnici? Já jsem jim zbrojovka. Potřebuju aim, vole. Já ho netrefím na 6 dran z kuše, vole. Tomíka netrefím Martošu, na 15 dran. Martošu, chceš brokovnici? Tomíka netrefím na 15 dran z revolveru, vole. Starejka z point blank range z kuše, vole. Na 10 000 hitů, ochu. Já bych ten odinstalovat, vole. Uninstall this shit, bro. Martošu, chceš k tomu i broky? To je podpora. Kamarád má říct, piče, já ti helpnu, vole. Ne, vole, on dojde. Ano. Já si teď zajišťu aliance. Wolfe, nepotřebuješ broky? Jo, vzal bych si, díky. Ha? Thank you. Já ti hodím zpátky granát, sorry, že je odjištěný, a to je chyba výroby. Wolfe, nepotřebuješ vozejk? Nepotřebuje. Vole, jména, on jak z minulé hry, vole, prostě. A nechceš tady jít, a nechceš, vole, tu stůl, on prodává nábytek, víš co, ne, on je makléřo. On prodává makléřoviny. Au. Jo. Moje mrtvola, chytej. Ano. Já jsem MLG. To je facepalm toto. Rage face, vole. Facepalm. Mená, tady máš palmu, na. Take this Borealis, it will heal you. Lol, au. Oh. Jsem se s tím poránil, vole. Holy motherfucking shit, it's a truck. Strajku, kde seš? Mám pro tebe náhradní pneumatiku do tvýho Fiatu. No, spíš něčeho jiného bych řekl, ale dobře, no. No, tady Martošu, náhradní pneumatika. Díky. Pojď si házet. Ještě jedna. Strajk nemá Fiat, ale OK, bro. Tady máš židlo, tak chceš si sednout. Počkej, jsem wafle. Ah!
učekám v mapě, vole, já jsem se takhle kladu plakat, vole. Já učekám, on ještě cihlu přes prdel přetáhnem, vole. Po hlavě ze zadu, dětství se opakuje, taková nostalgie, vole. Ty cihlo postavě, teďka mám takové návraty nostalgické z dětství. Mrt, a to byla bolest.